tady nějaký zamilovaný pár? Máme jeden, tady máme druhý, tady máme třetí. Ok, pojďte dál, vy se určitě studíte tady a kde máte muže? Ok, budu se pamatovat, ještě se podívám. Tady vzadu je pár, ahoj, ahoj. Ok, ještě tady, tamhle je nějaký mladoučký pár, ukažte se, sluší vám to, ok. Máme těžký, koho se teďka vybrat, ale člověče, můžete jít za mnou nahoru vy dva? Jste to vy dva? Červená, žlutá, tak červená, žlutá za mnou. Ok, stačí jenom rychle obejít tady z boku, kolem pory a pojďme jim zatím udělat velký potles, oni už tam běží. Žlutá, červená jsou tady. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Jak dlouho spolu jste? Jinak. Pojďme, pořádně podpořím, že jste krásný. Ale já se vás zeptám, jak mám váš už manžel? Ještě ne. To je škoda. To je ta, jak třeba někdy budoucí, to přijde. Jak vám váš přítel vyznává lásku? Každý den. Ale opravdu. Takže vám řeknu, že vás bude jako svá. To je krásný. Já už jste jí zpívala někde z lásky jako překvapení. Tak doma, no. Jo. Takže před lidma ještě ne, jo? Že by to byla tvoje premiéra dneska? Jo, prý, tak pojďme ho podpořit. Tak se mi to líbí. Jinak mi strašně připomínáte rytmusa. Ok, já v refrénu zpívám s mým bráchou Jsi pro mě to právo. Ale dobře, znáš to? A pěkně tady ten kousek vám dám, nebo ti? Můžu? A pak vlastně si podíváš do očí, že to myslíš jenom pro mě. Ok, jdeme na to, ta pravá, jenom pravá, a pojďme volky popat! Wow.